Tak děcka, seznamte se. Kdo nevíte, co je kindergarten? Jedničku do chatu. Vidíte tohle toho chlapce? Tak to je Nugget. Jo? Je Nugget. Tak, kde mám uloženku? Já chci ale já chci růžovou uloženku. Let's do this. Čekal jsi jenom chvilku? Tak eventuálně můžem zkusit potom. Vypadá to, že jsi nikdy předtím nehrál. Chtěl bys si tutoriál? Nechci tutoriál, co jsem nějaký máslo? Dobře, no kdyby náhodou, tak vždycky můžeš v meníčku stisknout tutoriál. Tak, my hrajeme tady za tohohle toho chlapce, jo? Tady máme piggy banku. Měl bych si sebou do školy vzít, nebo do školy, měl bych si sebou do školky vzít víc, nějakých víc peněz? Já nevím, měl bych? To víš, že opak mě nějaký zmrt tam zbije a vymlátí ze mě všechny peníze? On má 250 dolarů? Ne, 2 dolary 50, aha. Tak co, vezmeme víc? OK. Vezmeme víc prachu. Oh, celý 10 dolarů? On má 10 dolarů. Jsem ready začít nový den? Hando. Tak. Čuchám prachy. Jo. Někdo tady jednoznačně má u sebe pořádnou kupu prachu. Hele, ty. Máš u sebe nějaký cash? Ano. Výborně. Dej mi půlku z toho, nebo ti rozkopnu hlavu svojí vlastní botou. Buď tomu můžeme dát ten cash, nebo se můžeme vzpouzet. Abyste pochopili, co je to za hru, OK? No way! Hele. Hele, Kiro. Nemám čas se tady s tebou dohadovat. Dej mi ty prachy, nebo seš mrtvej. Běž si vydělat svoje vlastní peníze. Neříkej, že jsem tě nevaroval. To šplouchá. Tak jenom abych vám představila, tuhle krásnou hru, jinak game over by the way. Ach, jo. Restart, můžeme dát restart room or restart day. No tak vzhledem k tomu... Hele, a oni ti tady i raději. Buď to si do školy přines méně peněz, anebo prostě dáš půlku Baxovi. Takže. Pondělí. Krásné dobré ráno. Jinak tohle je náš pokoj, už jste pochopili. Tak. Já sebou žádný prachy neponesu. OK. Jo, tak vidíte, Bax nás nechal na pokoji, protože nemám prachy. Všo. Vypadni, mám práci. Tady máme Nuggeta, představíme si aspoň ty studenty tady. Haranty. Ahoj, moji přátelé mi říkají Nugget. Nebo by mi tak říkali, kdybych nějaký měl. Nugget nezná lásku ani přátelství od té doby, co Billy zmizel. Billy zmizel, OK. Ode mě žádnou nečekej. Co se stalo Billymu? Já budu tvůj kamarád. Co se stalo Billymu? Billy je zmizel. Chudinka Nugget, stýská se mu po Billym, ale Nugget mu už nemůže pomoci. Je příliš pozdě. Víš, kde je? Nugget neví. Nugget ale ví, kdo ví. A kdo ví? Tvoje otázky akorát... rozčilují chudáka Nuggeta. Příliš tlačíš. Nugget potřebuje jeho prášky. Mnohem lepší. O čem jsme se bavili? O Billym. Kdo? Já nevím, o kom to mluvíš. Jak to, že najednou mluvíš normálně? Cože? Já jsem předtím mluvil nějak divně? Jo, ve třetí osobě. To bude asi jenom další side effect těch prášků. Side effect, zapomněla jsem, jak, co to je side effect. Vedlejší účinek, ano, vedlejší účinek, už jsem si vzpomněla. Tak. A co je v těch pilulkách?
Já nevím, ale ředitel mi je dal potom, co jsem viděl něco traumatizujícího, nebo tak něco říkal. Ale jsou skvělý. Ředitel ti dal prášky? Jo. Je to vůbec legální? Asi ne. A nepřijde ti tohleto takový nějaký podezřelý? Asi jako jo, ale on říkal, že to jsou jenom vedlejší účinky těch prášků. Samozřejmě. Chceš taky? Jo. Tady máš. Užij si pilulku. A vezmi si ji pokaždé, když budeš vzpomínat na Billyho. Jasně. Tak, a teď už se s tebou nebavím. Kš. Chudinka Nugget. Tak, teď tady máme, takže Nugget, Bugs. Tady taková pěkná, typická Linda stří kamarádu a Jerry. Ahoj dej, ty vole, já můžem taky tvoje píča. Ahoj, fešáku. Já jsem Cindy. Chceš být můj boyfriend? I když teda upřímně řečeno, jsem skončila s Bugsem. Ona chodila s Bugsem. Vole, mě Bugs zbije, neblbni. Nemůžu mu dělat do ex přítelkyně přece, ne? Nebo můžem? Tragédie, došlo mi kafe. Tak si kafe udělej. Tak co, budeme její boyfriend nebo ne? Ano? Ne? Počkej, co se stalo s Bugsem? No prostě jsme se rozešli. Žárlil. Pravděpodobně bude strašně rozčílený, pokud mě uvidí s někým dalším. Možná by bylo chytrý se ho nejdřív zbavit, než spolu začneme. Ty a já, you know. Víš co? Já asi nemám zájem. Tak, pak tady máme, myslím, že Lily? Jo. Ahoj, já jsem Lily. Asi jsi slyšel o tom, co se stalo mýmu bratrovi Billymu. Ne? Ne? Vždyť to bylo ve zprávách. Zmizel? Před pár dny? No to mě mrzí. Děkuju. To z tebe dělá jednoho z mála lidí, kteří vypadají, že to zajímá. Je těžký v dnešní době někomu věřit. A navíc Cindy se snažila narvat žvejkačku do mých vlasů. Proč? Já nevím, ale pokud bych byla tebou, tak bych se od ní držela dál. Je pěkně hnusná. Tak děkuju za ten tip. Takže Lily, Cindy, Nugget a Bugs. Monty. Jsem Monty. Pokud budeš někdy něco potřebovat, přijď za mnou. Dokážu ti sehnat cokoliv za správnou cenu. A to, co potřebuju já a to, co prodávám přes den, Počkej, co? What I need and what I sell. Change. Jo, takhle, pardon. To, co já prodávám a to, co potřebuju, se přes den mění. Takže přijď za mnou často, jo? Call me. I want to buy something. Tak, tady máš, prosím tě, tady tohleto prodávám dneska. Jojo, cigarety, nahrávač hlasu, šroubovák. To jsem si prdla? What can I do for ya? Cože, what can I do ya for? Pro teď nic, dík. Tak, pak tu máme tady chlapce z jiné země. Já jsem Jerome. Myslím si, že nejseš příliš cool, takže se mnou nemluv. Počkej, co je to cool? Co? No třeba všechny ty věci, co prodává Monty, jsou pěkně cool. Teda, kromě toho jeho záznamníku hlasu, samozřejmě. Protože to vždycky způsobí, že někdo snitchuje, odposlouchává a to není cool. Aha, no shit.
Ne, že by to na tom nějak záleželo. Celý svůj čas trávím zde. Sám. Se nedivím, on je strašný debil. Ale pokud mi přineseš něco super cool, tak bych si s tebou mohl i třeba pokecat. Nebo hrát. Neudit. Tak jo, to máme... To je strašný vůl. Máte školníka. Jak se máš, synku? Ale ani se o mě nezajímají, já jsem jenom prostý školník. Nic zvláštního. Jenom si tak jako zametám u vás ty vaše bordely, vy malí smradi. Zamety. Teď držíte mop? No jo, držím. No a vy vytíráte chodník? No a budu vytírat tvoji krev z toho chodníku, pokud se nezdekuješ. Ale já se nechci zdekovat. Já jsem muž svého slova. Jsem muž činu. Co? Mě jako zabijete? No, jak vyhrožoval, tak udělal. Tak jo, takže známe Baxe, známe Nugeta, známe Cindy, známe Lily, jejíž bratr se záhadně ztratil a Nuget z toho má očividně trauma. Známe Montyho, známe Jeronýma, známe školníka a naše pančelka Kozohoupová. Jsem paní Kozohoupová. Byla jsem velmi dobře vybavena. Excelentní technikou učení. Můžeme jít do školky. Na čas se s těma dětma hrát nechce, oni jsou na mě zlí. Tak, co mu říct, že budu tvůj kamarád? Co nabízíš? Nabízím? No, musíš přece něco nabídnout, aby si prokázal svoje přátelství Nugetovi. Možná, že to je ten důvod, proč nemáš víc kamarádů? Možná, ale Nuget si nevymýšlí ta pravidla. Nuget je pouze následuje. Tak, a teď, prosím, ukaž Nugetovi svoji oběť. Mám jenom přátelství. Možná, že to je přesně to, co Nuget potřebuje. Můžeš mít Nugetovou Nugetu. Na znamení našeho přátelství. Díky. A tu Nugetu, to ti povídám, tu Nugetu nežer. Protože... Stejně tak, jako kdyby si ji strávil, tak by si strávil i naše přátelství. Neboj, nebudu jí žrát. Výborně. Nugget se s tebou uvidí později, příteli. A tak zní tak creepy, ale příteli. A nyní běž, už. To ten Nugget je nějaký to? Nugget je nějaký ovostrej, musím mu snížit ten hlas, jo. To je takový jako... Nebo třeba by Nugget byl spíš jako Nugget je volný, you know. Než jako to. No dobré, počkej, zeptáme se Lily teda. Tohle už jsme četli. Jako Zohoupová. Teoreticky jsme mohli něco koupit. Jojo, cigarety. Voice recorder, screwdriver. Já nevím, jestli mám něco kupovat. Kolik stojí voice recorder? 2,50. I want to sell something. Já nemůžu prodat tu Nugetu, já jsem chtěla nasrat Nugeta a prodat tu jeho Nugetu. Já potřebuji, aby začalo zvonit, aby jsme mohli do školky. Já jí řeknu, že s ní chci být, že s ní chci chodit, jo? Výborně, to je přesně to, co jsem chtěla slyšet. My budeme úplně neskutečně roztomilý pár.
Ale nejdřív musíš pro mě něco udělat. Co? Láska není dostatečná? Ty jsi tak roztomilej. Ne, není. Budeš mi muset dokázat svoji lásku. A jak to mám udělat? Vidíš tu holku tamhle? To je Lily. Řekla bych, že to ta nejošklivější, nejhnusnější holka, kterou kdykoliv můžeš potkat nebo kterou kdy uvidíš. Chci, aby si vzal tuhletu žvejkačku a strčil jí to do vlasů teďka počas počas rána. Got it? Ne, proč bych to dělal? Fajn, ale nechoď za mnou, až budeš starý, že jsi nikoho neměl. I won. Tak co? Ze strachu, že umřeš sám, jsi se rozhodl, že jí narveš tu žvejkačku do vlasů? No tak jo. A výborně. Tak jo, mazej. Konečně dostane, co si zaslouží. Tak jako její bratr, když mě odnechal, když mě odkopl. OK. Až to uděláš, přijď za mnou. Co se stalo jejímu bratrovi? Co? Ty jsi to neslyšel? No zmizel. A jeho zmizení? No každopádně očividně všichni se zajímají víc o něj, než o mě. Naprosto v pořádku. A její pes se ztratil. Tvůj pes zmizel? Jo? Vzala jsem jí do školy, abych jí ukázala. Teda do školky, abych jí ukázala. Ale školník řekl, že psi nemohou dovnitř a tak jí odnesl. No, nakonec údajně měla utíct z jeho kabinetu, ale nikdo ji nenašel. Možná ti můžu pomoct najít toho psa? Zajímavé. No, biskyt mi docela chybí, ale otázka je, mám radši biskyta, než nesnáším Lily. Jo, biskyt miluješ víc. Ne, rozhodně víc nesnáším Lily. OK. Jo, Lily je absolutně odporná osoba a její existence mi vadí. Nestarej se o biskyta. Prostě vezmi tu žvejkačku a narví ji do vlasu. No a pak za mnou přijď. OK, tak já teda jdu. Ahoj, Lily. Mám ti dát do vlasu žvejkačku, nevadí ti to? Na tvém místě bych se Cindy moc nekamarádila. Umí být pěkně hnusná. Jo, já vím. Tohle ti dělá ona? Wow, ani není schopná tyhle ty věci udělat sama. Jsem dost ošklivá i bez toho, abych měla žvejkačku ve vlasech. Tak ti děkuju. Ale ty nejsi ošklivá. O, děkuju. Asi se ty věci se Cindy tak nějak dostaly pod mojí kůži. Oceňuju ale ten kompliment. Jsi celkem milej. O tom, co jí dá tu žvejkačku do té hlavy. Děkuju. Víš, nehledám úplně teďka zrovna kamarády, ale docela ti věřím. A to něco znamená. Tak se uvidíme. Sure. Dobrý, jdeme za Cindy, jdeme jí říct, že jsme jí dali tu žvejkačku do té hlavy. To bude tak skvělý, nemůžu se dočkat, až uvidím ten její přiblblej výraz na tváři. Ani já. Počkej, a teď už jsem jí tam tu žvejkačku dala, ne? Nebo nedala? To já jsem teďka nějaká zmatená. Počkej. Já myslím, že už jsme si promluvili téměř se všema. Už mám totiž jenom dvě jablíčka. Ne! Do pytle práce. A to pozrala. Já to nechápu, ty to do těch vlasů nedáš. Ty jako přiznáš, že tu žvejku jí máš dát do vlasu? Jsem nějaká zmatená, počkej. Žvejkačka. No, to se mnou nebude bavit, když ti řeknu, že mi to nezajímá.
mi volal ředitel. Chce vás dva vidět v jeho kanceláři. Co jsi zase udělal, ty malej smrade? To je dobrá otázka. No, pojďme. Ředitel není trpělivý muž. Takže, bylo mi řečeno, že se prý cítíš smutně ohledně Billyho. Kdo vám to řekl? O, tak víš. I stěny mají uši. Nicméně na tom nesejde. To je to, co vím. Já úplně neteskním po Billym. Ne? A tak proč si tak... Proč tak urputně trváš na tom, aby si zjistil, co se mu stalo? A vy jste poslouchal naší konverzaci s Nuggetem. Co? Ne! Neměl by si nikoho osočovat a už vůbec na někoho tak postaveného vysoce jako jsem já, že odposlouchává cizí rozhovory, to bych si nikdy... Já vím, co vím, protože jsem přece ředitel. Chápeš? Jasně, pardon. Ty vole. Jo, je mi úplně jasné, že zmizení Billyho tě velmi poznamenalo. A tak chci, aby ses vzal tyto prášky. Pomohli Nuggetovi. Vy mi dáváte prášky. O, tak neboj, to není jako drogy, že jo. Spíš to ber jako přenosná terapie, která ti má pomoct kontrolovat svoje pocity. Ok. Tak děkuju. Vem si jednu. Hned teď. Ne. Vezmi si jednu hned teď. A nebo uvidíš ty následky. Fajn. Výborně. Tak, není to lepší? Jak se cítíš? Cítím se dobře. Výborně. A taky bych chtěl, aby jsi vzal tohleto. Je to takové malé zařízení. Ale vůbec se nestrachuj a nezajímej o to, co dělá. Prostě takový malý, taková malá věcička. Jo, to zvládnu. Výborně. Tak teďka běž do třídy a nestrachuj se o Billyho. Ano, pane. Vítej zpátky. Doufám, že všechno dopadlo s ředitelem dobře. Jo, víc než dobře. O, výborně. Ten tón hlasu. Ředitel ti dal nějaký ty jeho speciální pilulky, že ano? A nevadilo by ti, kdybych si jednu vzala? No... Tu máte. Tak je hodnej. To je super. Děkuju ti. No tak teď běž a užij si zbytek rána. Já vím, že si ho užiješ. Já taky. Ty vole. To je tak strašně zvrácená kindergarten. No, každopádně, co to je? To je jako, ty vole, ten domek pro panenky je větší než já. Co tady máme? Hele! Co tam očumuješ? Nech to bejt? A nebo víš co? Dělej si, co chceš. Že si to můžu vzít? Kartička. Monster money. No jasně, to si vezmu. Prašule. A můžu sebrat i ty prachy. To je Montyho. Skřínka. Děcka, vezmeme ty prachy. Ahoj, Zegrita, zdravíčko. Já jsem tě asi ani nepozdravila, promiň. Steal the money. Nůž. Magnifying glass. Aha. Nuge. Tohle? To je Jeromovo. Divný zařízení. Ale to zařízení už mám, takže ho nepotřebuju. Já už mám jenom totiž 4 jablka, takže...
morning buddy? To je takový to, že jakoby sedíš s někým, ne? Že jako nejseš sám? Já si myslím, že jo. Můj bratr byl můj kamarád, ale bohužel zmizel. Plesk. Má tam tu žvejkačku. Opravdu si? No to snad ne, ty jsi to fakt udělal. Ty jsi dal žvejkačku do mých vlasů. To je tak hnusný. Určitě tě na to navedla Cindy, že jo? No, to je jedno. Nech mě bejt. I'm so evil. Dude, nejseš dostatečně cool, aby si se mnou mohl mluvit. A ještě ke všemu, aby si se mnou mohl sedět. A navíc, Monty mě dá super special jojo. To víš, jo, ty trapáku. Já budu mít Montyho. Co jo? Co? Chceš se mnou sedět? A nemám čas na takovýhle blbosti. Teda pokud něco nebudeš prodávat nebo kupovat, tak se zmizním. Mhm. Můžu prodat pilsky. Chci prodat pilsky nebo nechci prodat pilsky? Wow! Celá krabička těchto věcí. Jeden sápek, co... Očkej, my guy who's like him. Jo, jeden sápek, co je má rád, bude nadšenej. Dám ti za to $4 za celou tu věc. OK. Pleasure doing business with you. Ne, počkej. Pleasure doing business with you, stranger. Identifický Slytherin v kindergarten. So evil. Nic nepotřebuju. Cindyna. Ty vole, ona sedí s Baxem. Tak co, už jsi to udělal? Oh, pane bože, ty jsi to fakt udělal. Wow. Co se stalo? Co ti říkala? Brečela? Oh, sadím se, že brečela. Jo, brečela. Výborně, mám takovou radost. No a teďka můžeš se mnou sedět. Což mimochodem z tebe dělá i mého přítele. No a jako můj přítel se mnou budeš moct trávit čas u domečku pro panenky. Takže se tam setkáme. Dorazím brzo, zlato. Přemýšlím, že jim ty hlasy pozměním. Jsou málo rozdílný. Hele, co si jako myslíš, že děláš? To snad chceš, abych byl tvůj, abych s tebou seděl? Co? Ani ne. Volně přeloženo. Tak Nugeta, jo. Nugget zná ten výraz v tvých očích. Nugget viděl, jak se díváš. What? Vzal jsi si pilulku míru. Jo. Nugget to rád slyší, že není jediný. Měli bychom být přátelé. Tak jo. Výborně. Vezmi si Nuggetu přátelství. A co to dělá? To symbolizuje náš nový přátelský vztah. Jsme přátelé a budeme dělat spolu přátelské věci. Teda věci, co dělají přátelé, you know. No, tak jo. Ale pozor, nesmíš sníst tu Nuggetu přátelství, protože by s tím naše přátelství zaniklo. OK. Já si jdu hrát s tou puchtlí. Vítej doma, manželi. Vítej doma, manželi. Já přemýšlím, jak udělám ten... To je jedno. Doufám, že práce tady by nebyla příliš... Jak to říct? Doufám, že jsi neměl příliš mnoho práce, protože budeš dneska večer dělat večeři. Ano, drahá? Proč bych měl dělat večeři? Myslím, že jsem něco zapomněl v autě. Můj bože, to je výborný prostě. Skočím jenom pro cigára.